si jdu ještě hrát chvilku do svého pokojíčku. Jo, ale hlavně tam neudělej žádnej čurbes, už za chvilku půjdeš spinkat. No jo, mami, neboj. Je, autíčko, už jsem si dlouho nehrál. A další a super, a voják. Perfektní. A kouté, pojď sem, vylez, co tady děláš a co děláte v mojí posteli? No teda, ale šup ven z ní. No teda, to vám řeknu, takovej, tady jsem měl uklizeno, teď tady mám bordel. Mami, mami, pojď sem. Co pak se děje? Maminko, mám tady čurbes. No ale já jsem ti to před chvilkou všechno uklidila. To snad není pravda, tak si to koukej uklidit, ale rychle. Zítra je Mikuláš a když přijde a uvidí tady ten nepořádek, tak se bude pěkně zlobit. Tak honem, uklízej. Uklízej, uklízej, to se ty mamince snadno řekne, ale když mě se ale vůbec, vůbec se mi nechce uklízet. A nebudu uklízet. A stejně, a Mikuláš je hodnej, a Mikuláš mi všechno promine, a vůbec. A kdo ví, jestli vůbec přijde loni, taky sliboval a vůbec tady nebyl. Žádný takový, já si půjdu lehnout, nechám si tady ten čurbes a uvidíme, jak to bude. Mami, mami, pojď mi říct dobrou noc. Teda, že se nestydíš, takovej nepořádek. Ne, já už jdu spát. Jak myslíš? Sám si řekl o to. Dobrou noc. Tak zhasínám. Kluci, kluci, pojďte, pojďte se onem podívat. Co je, co je, co je? No podívejte se těch hraček tady. No výborný, koukněte, no super je. A další, ale berem, berem, to si všecko asi můžeme vzít. To je pro nás, já, vemi, nech mi taky něco. Je, všecko bereme, bereme, bereme. Všecko to zebereme, pozbíráme to všechno perfektně. Ale vojáček, výborný, ale ještě jsme tam něco nechali. Ještě tady toutičko, no všecko si to zebereme, jo, jdeme do toho, je, spadla lampa, to nevadí, on to nepozná, stejně tady měl hrozný bordel. Tak, a je ráno. Dobré ráno, vstáváme, vstáváme, bude tady Mikuláš. Dobré ráno, maminko, a vidíš to. Maminko, kde mám všechny hračky? No, to by si se měl zeptat asi Mikuláše. Maminko, co já budu dělat? Nemám vůbec žádný hračky. Mama! Mama! Co pak to slyším? Někdo tady pláče. To jsem Selek! Neboj se mě, já jsem Andílek. Co se tady stalo? Proč dneska pláčeš? Já pláču, protože jsem tady měl různý nepořádek a nechtěl jsem si ho uklidit. A pak v noci asi někdo mi to tady všechno ukradl. A podívej se a nechal tady stopy. Vím přesně, kdo to byl. Byli to tři neposlušní čertíci, kteří nás doprovázejí a kteří berou dětem hračky. A co teď budu dělat? Co teď budu dělat? Měl jsi si je hezky uklízet a nic takového by se nestalo. No ale já je chci zpátky, já chci, já chci, já chci. Takhle se mluví. Ano, ano. Takhle se přece nemluví, já chci. To přece nemůžeš křičet, já chci. A co mám teda dělat? Dneska večer za tebou přijde Mikuláš, nebo víš co, poprosím ho, aby přišel dřív. A když budeš hodný, tak třeba Mikuláš s tím něco udělá. Počkej tady, podívám se, jestli náhodou není tady kousek. Tak jo, děkuju ti, Andílku, jsi moc hodnej. Nemáš zač. Jsem ráda, že jsem ti mohla pomoci. Tak jo, tak já počkám, jestli náhodou nepřijde Mikuláš. Možná ho zkusím zavolat. Pomůžete mi ho zavolat? Zavoláte se mnou? Mikuláši! Mikuláši! Mikuláši, prosím tě, přijď sem.
Volal mě někdo. To jsem byl já, Mikuláši, to jsem byl já. A co by si ode mě chtěl? Mikuláši, já jsem hrozně zlobil. Já jsem si neuklízel svoje račky. Vůbec jsem si je neuklízel. Měl jsem tady různý nepořádek a v noci přišly ty tvoji čertice a všecko mi vzali. Tak říkáš, že čertíci? No a co si myslíš, že bych s tím mohl udělat? Prosím tě, Mikuláši, kdyby si mohl říct, ať by mi všechny ty moje vračky vrátili, já je mám hrozně rád a mě se po nich stejská po těch mých vračkách. No nevím, a co ty mi za to slíbíš? No já ti slíbím, Mikuláši, že už si je budu vždycky uklízet, vždycky, vždycky si je budu uklízet a už je nikdy nechám v nepořádku. No, možná by se s tím něco dalo udělat. Děkuji ti, Mikuláši, jsi moc hodnej, moc hodnej, já už opravdu budu hodnej. Tak víš co, zkusím se s čertíky domluvit, třeba ti hračky vrátí. Tak se tady měj hezky a už poslouchej maminku a už nikdy neměj žádný nepořádek. Dobře, Mikuláši, dobře, dobře. Čertíci, co je? Honem vraťte hračky. Honem je vraťte chlapečkovi. No, tak tady je máš, tak tady je máš. No jo, no jo, no jo, kdybys nebyl to Mikuláše, tak bysme ti vůbec nic nevrátili, ale takhle. Děkuju, děkuju vám, čertíci. Jste moc hodný a já už budu taky hodnej, protože mám rád svoje hračky a už o ně nikdy nechci přijít. Naschledanou.